přeji vám dobrý večer. Nejdříve technická otázka. Slyšíte mě dobře, i vzadu? Dobře. Takže začal jsem, dámy a pánové, ale možná by případnější oslovení mělo být občané. Vítám vás na dnešní večeru, který pořádá občanské sdružení Čisté nebe. Zdánlivě ho pořádá v takovou neúplně optimální dobu, když jsem přišel do Ostravy, bylo jasné nebe, takové skoro letní počasí, v Hannovu skoro příjemný vánek. A kromě toho republika žije trošku jinými problémy. Mimochodem zase Ostrava dostala další citelnou ránu na svém mediálním obrazu a zdá se, že se řeší spíše jiné věci. Ale uběhne pár měsíců, přijde listopad a přijdou listopadové podvečery a rána plné mlhy a pak si najednou vzpomeneme na téma, které vlastně má být tím tématem dnešního večera, a to je ovzduší v Moravskoslezském kraji. Pak, když si dodatečně na to téma vzpomeneme, možná už bude pozdě, protože už bude po volbách. A proto ten dnešní termín, abychom to stihli ještě před volbami, aby vám regionální politikové mohli říct svoje představy a sdělit svou nabídku, předvolební nabídku, pokud se týká tématu právě ovzduší v Moravskoslezském kraji. Začneme takovými, když dovolíte, několika pravidly. Ono se nadává na politickou kulturu a ta politická kultura se musí obnovit ne žádným jiným způsobem než ze zdola. Takže my samozřejmě předpokládáme, že budete velice kultivované a věcné obecenstvo. Je to téma, které se často spojuje s emocemi a emoce jsou v daném případě pochopitelné. Když dovolíte, nejdřív jednu radu. Nenechte se emocemi příliš ovládat. Když budete mluvit, netřeste se vzteky, protože jestli někoho raní mrtvice, tak vlastně zmizí jeden oponent, zmizí jeden diskutující. To mějte na paměti. Za druhé, jsou lidé, kterým rada úplně nepomůže. Ano, přece jenom ty emoce jsou velké. Pak si vás dovolím upozornit, je to jenom okrajová připomínka, dovolím si vás upozornit, že si ponechávám právo vás v kterémkoliv okamžiku zastavit. To platí tedy i pro naše hosty. Ano? Kdyby náhodou měl problém někdo mě poslechnout, tak je mi moc líto, ale odpovědnost bude na tom diskutujícím. Já tu besedu ukončím. Ano? Podobně to bude v případě, kdyby se někdo neovládl natolik, že by použil příliš citově zabarvený slov, čili takzvaný vulgarismus. Budeme se ptát, budeme odpovídat, budeme sdělovat své názory, ale vždycky to bude v rámci slušnosti. Ano? A také se budeme snažit být co nejstručnější, protože naštěstí vás tady přišlo docela slušné množství a bude, jak si k ohleduplnosti patří, že si navzájem také poskytnete prostor. Ještě dodám takovou, ale opravdu velmi okrajovou poznámku, že jsem občanským povoláním učitel a jsem zvyklý kročit dav, takže buďte si jistí, že to dokážu i dnes. Ano? Tak, berete? Trošku bych chtěl slyšet ještě. Tak, od vás jako dnešních hostů asi všichni očekáváme v první řadě upřímnost. Ano, upřímnost a tak si dobrou vůli. Tak, berete? Dobře. Takže, svoji nabídku vám dnes přišli říci za Českou stranu sociálně demokratickou pan Miroslav Novák, náměstek hejtmana pro dopravu a životní prostředí. Pěkný podvečer. Za Komunistickou stranu Čech a Moravy pan Josef Babka, radní Moravskoslezského kraje. Za Občanskou demokratickou stranu pan David Sventek, ředitel úřadu regionální rady. Za stranu práv občanů Zemanovci pan Martin Schubert, omlouvám se, poradce pro zahraniční obchod, celní a daňové záležitosti. A jako nezávislá kandidátka za stranu Zelených paní Pavla Brejdy, náměstkyně opavského primátora.
Teď budou všichni odpovídat v pořadí, jak je sedí, vlastně po vaší straně zprava doleva. Upozorňuji, nebo říkáme takovou technickou připomínku, naši hosté si losovali, pro tu první odpověď si losovali pořadí, aby měli pocit spravedlivého vlastně řazení, aby někomu vyhovuje spíše první místo, někomu zase to poslední, takže aby rozhodl osud. No, ještě jsme zvali zástupce KDU-ČSL a TOP 09, ale zástupci těchto stran se omluvili. A pak tedy musím dodat, že v obecenstvu, a teď bych poprosil, jestli je to pravda, by měl také sedět zástupce České pirátské strany, pan Lukáš Černohorský. Já vás ujišťuji, že také dostanete slovo samozřejmě. Tak, takže začneme první otázkou. Teď jenom zase ještě technická, 3 minuty měřím já. Ano, takže máte 3 minuty, pánové a dámo, na odpověď na první otázku, to bude velice jednoduchá. V případě, že byste se zrovna vy stali hejtmanem či hejtmankou Moravskoslezského kraje, jaká opatření, jakou cestu byste si zvolili právě pro řešení ovzduší v Moravskoslezském kraji? Tak, první, všim odpovídá pan Valka. Ještě jednou pěkný dobrý večer, dámy a pánové. Jsem rád, že můžeme všichni tři, kteří kandidují do zastupitelstva Moravskoslezského kraje, se vám představit spolu s dalšími, kteří sedí v publiku. Já si myslím, že konkrétní kroky ve vztahu k ovzduší, ale i ostatním součástím přírody jsou zejména to úkole znečištění, musíme směřovat do oblastí, které ho vytváří. A to je bezesporu všichni shodneme, že to je průmysl, že to je doprava, že jsou malé zdroje znečištění a že nezanedbatelný vliv na naše ovzduší je i ze strany Evropské republiky. Chtěl bych v úvodu říct, že zcela zásadní význam má, a já to hodně považuji, má výkon státní správy státními orgány, čili od Ministerstva životního prostředí, Ministerstva průmyslu, Ministerstva zdravotnictví a samozřejmě i v rámci zákona o integrované prevenci krajský úřad Moravskoslezského kraje. A ten výkon státní správy je zcela rozhodující na zlepšení kvality životního prostředí. Tím nechci říci, že samospráva by měla rezignovat na svoji pozici a že by neměla ovlivňovat tuto oblast a má k tomu poměrně, ale málo nástrojů. Zásadním nástrojem je rozpočet Moravskoslezského kraje, čili rozpočtové prostředky, s kterými disponují a které jsou neustále ve vztahu k kraji a Moravskoslezskému kraji zvlášť nižší a nižší. Když vezmeme v úvahu, že rozpočet kraje je nějaký 21 miliard a z toho jenom 4,5 miliardy je sdílených daní, jsou hodně vypadání, tak potom ten rozpočet na zcela zásadní opatření nestačí. Ale přesto i z rozpočtu v rámci podpory protidrogového programu, v rámci podpory dopravní aktivnosti, v rámci podpory dopravních infrastruktury může řadu věcí ovlivnit. Druhý zdroj je regionální operační program, který čerpáme v letošním plánovacím období a který, jak věřím, budeme čerpat i pro plánovací období příští, do roku 2008 výše. Co se týče toho výkonu státní správy, samospráva by se neměla ingerovat do výkonu státní správy, ale přesto může tuto státní správu ovlivňovat. Ředická pozice hejtmana, případně další odborných funkcionářů rady kraje, jsou to věci, které svěřují zejména k odboru životního prostředí. A tam má své možnosti, ať už co do obsazení, to znamená změna počtu, protože mně připadají počty vůbec těchto orgánů kontrolních, ať to životní prostředí, ať to hygiena, ať to Česká inspekce životního prostředí, že v našem kraji jsou silně oceněné a že jsou na úrovni mnohdy krajů, kde se životní prostředí můžou být. Čili to je jedna oblast, a druhá oblast samozřejmě i takový určitý dohled nad výkonem státní správy právě při... Já se omlouvám, teď vás přerušuju. Dobře. Tak, slyšeli jste doplňující otázky, dostanete samozřejmě, nebo jako obecný prostor se potom vyjádřit, případně položit doplňující otázky. Tak, jako druhý
bude odpovídat Marek Schubert ze strany práv občanů Zemanu. Prosím, máte slovo. Ještě jednou dobrý den, já nebudu asi tak obsáhlý, protože předpokládám, že důležité bude, jak bude probíhat diskuse, jaké budou vaše dotazy. Já jsem začal problematiku ovzduší řešit jako jednu z mnoha problémových záležitostí Českého kraje, ale samozřejmě nechci být tady, abych byl před vámi a zkoušel získat tyto vaše hlasy, abych tvrdil, že toto je opravdu priorita strany práv občanů Zemanovci. Ano, je to jedna z priorit, tak jako i nezaměstnanost, tak jako i sociálně vyloučené lokality, tak jako i jiné problémy. Já, když jsem tady šel, tak jsem si přečetl podrobně všechny rozhovory, všech tady zúčastněných, teda i těch, kteří se nedostavili. Dospěl jsem k závěru, že kromě možná strany Zelení máme všichni na to absolutně stejný pohled. Ať už se jedná o velké znečišťovatele, ať už se jedná o lokální topeniště, nebo problémy s dopravou, nebo problémy s polskými znečišťovateli. Dospěl jsem taky závěru, že v tuto chvíli, kdy máme na to všichni shodný názor, tak se přiklání tady panu Světlovi, který tvrdí, že toto téma ovzduší je podle mého názoru a celá teda určitě i já bych to nebral, téma politické a téma všech Ostravanů a občanů Moravskoslezského kraje. Já určitě teďka v tomto čase asi bych nechtěl rozpitvávat 3 minutách naše řešení, naše návrhy, takže předpokládám, že se v rámci diskuze k těmto návrhům dostaneme a můj závěr je takový, že si musíme uvědomit, že žijeme v kraji, který byl průmyslový, je průmyslový a průmyslový bude. A proto, jak říkám, ano, ovzduší je důležitá věc, ale je třeba hledat určitý konsenzus mezi právě průmyslem a ovzduší. Děkuji. Můžeme samozřejmě potrestat. Dobře, takže třetí bude odpovídat za Občanskou demokratickou stranu, pan David Sventek. Prosím. Dámy a pánové, krásný podvečerci. Dovolte mi jenom začít krátkým oslým můstkem a navázat na pana Schuberta. A politické téma je pro mě téma čistého vzduchu, protože je tak vážné, že si na něm nemůže nikdo z nás dělat politické body. To je ten důvod, proč si myslím, že je apolitické, proč kraj potřebuje jednoznačně dohodu napříč politickým spektrem, abychom společně táhli jak směrem na Prahu, tak na Brusel. My jsme v Občanské demokratické straně dlouho vážili a volili priority našeho programu a jsou 3 a jedna z těch 3 největších priorit je právě čistější Moravskoslezský kraj. Tím čistější nemyslím jenom oblast čistého vzduchu, myslím tím i krajinu a další oblasti životního prostředí, nebo prostředí pro život, chcete-li. Ale v oblasti čistého vzduchu si myslím, že musíme udělat ještě spoustu práce, víc za posledních 20 let se už spoustu práce zaplať pánu podařilo. Konkrétně mám na mysli to, že dotáhneme tu výbornou spolupráci s Ministerstvem životního prostředí a myslím, že je docela unikátní to, jak se nám věnuje pan ministr Chalupa a o nich 5 miliard korun, které teď míří na vyčištění těch velkých komínů. To je velmi konkrétní věc, která pomůže kraji a sníží emise o 2100 tun prachu ročně. Chceme pokračovat v investicích do dopravy, do inteligentních dopravních systémů a za mě nově a osobně o to usiluju už asi rok, podpořit alternativní druhy dopravy, to znamená městskou hromadnou dopravu, příměstskou dopravu převést z pohonů naftových a benzínových na CNG a elektřinu. A třetí velkou oblastí, kterou budeme prosazovat, je vytvoření regionálního jakéhosi zeleného fondu, ze kterého budeme financovat chytrá ekologická opatření, nejenom kotlíky, ale třeba i snížení energetické náročnosti, čili zateplování a dělat věci, které mají ale finanční návratnost, protože nemá smysl podporovat domácnosti pouze částečně dotací. Já myslím, že tuto situaci neřeší, protože řada domácností nemá na to, aby si doplatila zbytku na kotel a dále bohužel pálí palivo, které není úplně vhodné. Takže to jsou 3 hlavní opatření, rád a vám je popíšu v diskuzi podrobněji. Děkuji. Děkuji. Dále bude odpovídat kandidátka za stranu Zelených, paní Pavla Brejdy. Prosím. Dobrý večer všem. Trošku mě mrzí, že už jsem byla vyloučena z část těchto plánů, nejenom tím, že jsem žena, ale pan Schubert se vyjádřil, že jsem
způsobem se třídíme podle toho, kdo se jak dívá na to špatné životní prostředí nebo to špatné ovzduší. Ale tak, jak bylo řečeno, špatné ovzduší nemůže být politickým tématem, ale mělo by to být něco, co budeme řešit všichni společně. Je to věc, která se týká nás všech. Pokud nemáme čistý vzduch, tak se nás to všech dotýká a všechny nás to ovlivňuje. Před špatným ovzduším náze nikam utéct a proto je potřeba i řešit. A řešit tak, že navrhujeme, aby se sešel tým odborníků, zástupců státní správy i samospráv a aby se vytvořila vize kraje. Určitě bylo mnohé uděláno, já myslím, že pan Novák tady bude prezentovat v každém případě, co všechno kraj dělá. Všichni vnímáme, že jsou nějaké dotace, ať už z ministerstva, tak i ze strany kraje, ale trošku mě to chybí ten koncept, ta provázanost. My se musíme na to dívat komplexně a řešit všechny zdroje znečištění a ta opatření by měla být přiřazena taky ty důsledky, jaké to bude mít prostě efekt. Pokud dáme dotaci na kotlíky a někdo se nám do toho nehlásí nebo velmi málo lidí čerpá ty dotace, tak je někde chyba a zřejmě to nebylo vykomunikováno tak, aby to těm lidem opravdu pomohlo. Takže proto si myslím, že je potřeba otevřít širokou diskuzi, zapojit i ta občanská sdružení, která se angažují v tomto směru a pozbírat ty podněty tak, aby pokud se někam dávají finance, tak aby měly význam a aby se to životní prostředí a to ovzduší opravdu vylepšilo. Jinak strana Zelených, kromě toho, že nám záleží na životním prostředí, tak si uvědomujeme, že je důležité taky prosazovat ekonomiku a vhodné sociální prostředí, protože to jsou ty pilíře trvalé udržitelného rozvoje. A pokud tady na začátku bylo zmíněno, že se něčím lišíme, tak se lišíme určitě tím, že to je nosné téma programu životní prostředí je něco, čím se strana Zelených opravdu zabývá. Děkuji. Další bude odpovídat na host na československou sociální demokracii, volá se pan Miroslav Novák. Prosím. Ještě jednou příjemný podvečer, milé dámy, vážení pánové. Já bych na úvod velmi rád poděkoval organizátorům dnešní diskuze za uspořádání dnešního sezení, kde si myslím, že téma životního prostředí a ovzduší v Moravskoslezském kraji je tématem, o kterém je zapotřebí diskutovat, tou formou, kterou zrovna dnes se za tuto úvodu zažíváme, to znamená formou řízené diskuze a věcných argumentů. Já bych za úvod teda zdůraznil, že Moravskoslezský kraj a zbytku republiky má dvě prostě specifika. Tím prvním je jeho průmyslová tradice a skutečnost, že 100% surového železa a 100% výroby koksu v rámci České republiky, které významným způsobem přispívají k tvorbě hrubého domácího produktu, je vyrobeno právě u nás na Ostravsku a Třinecku. To je jeden z aspektů, který ostatní regiony, ostatní kraje v rámci České republiky nemáme. A tím druhým je to, že těm klasickým zdrojům znečištění ovzduší, z které patří průmysl, doprava, lokální a střední topeniště, přibývá nemalý vliv z polské strany. Naše řešení je plošné na všechny 4 segmenty, o kterých jsem hovořil, přičemž ale jen u jednoho máme velmi omezené nástroje, u ostatních to je o dobré vůli všech ostatních zainteresovaných. Tam, kde nástroje máme, byť omezené, je průmysl, kdy od roku 2003 kraje v rámci zákona o integrované prevenci nařizují nízké limity jednotlivých provozovatelů, vodních zdrojů a samozřejmě existují nástroje, které toto doplňují, ale na ně předpokládám, že diskuze dojde. A tím druhým v té oblasti průmyslové je to, že jsem velmi rád a já se mohu říkat tady k panu kolegovi Slenkovi, se nám podařilo vykomunikovat s ministerstvem životního prostředí možnou míru podpory se strukturálních fondů z operačního programu životního prostředí na oprášení průmyslových aglomerací v rámci Moravskoslezského kraje. Konec konců, když ta diskuze jde tak daleko, tak Moravskoslezský kraj udělal a já, který v roku 2010 nejvyšší ministerství životního prostředí tuto požadavek jako první z tohoto regionu adresoval. A vrátili se k těm integrovaným povolením, tak náš závazek je, že do 2 let, to znamená do roku 2020,
realizovat, respektive budou v ní obsažena evropská směrnice, která v této chvíli ještě není součástí českého právního řádu a která hovoří o tom, že v vodním průmyslu a energetice, když to slovenským, je potřeba instalovat nejdokonalejší dostupné technologie právě v oblasti ochrany ovzduší. Tou druhou oblastí, kde kraj má pravomoci v té samosprávní činnosti, jsou lokální topeniště. Tady, když v letošním roce funguje, který kolegy zmínili, projekt obnovy dotačního titulu, na kterém se spolu podíleli Ministerstvo životního prostředí a ten závazek je jasný. Chceme pokračovat i v dalších letech v rámci tohoto projektu. A myslím si, že je to jedinečná příležitost pro občany Moravskoslezského kraje, nebo zákon o ochraně ovzduší, který vstoupil v platnost 1. září letošního roku, ukládá tuto obnovu všem do roku 2022, to znamená ten, kdo dnes nevyužije dotačního titulu Moravskoslezského kraje, bude muset v pozdější období sáhnout mnohem hlouběji do kapsy a výši toho nového topeniště, toho nového kotle uhradit plné výši. Třetí oblastí je doprava. Já nejsem jistý, jestli už vám, teda mně se zdá, že vám to se naplňuje čas. Já sluším, třetí je doprava, my řešíme obchvaty naší měst, což je na záležitost státního fondu a výsledky. Takže jestli vás poprosím, dostanete potom samozřejmě slovo dál, ano, a samozřejmě diváci se vám. Tak, abych ještě krátce vysvětlil, proč byli pozváni zástupci těchto stran. Právě tak vycházela občanské sdružení Čisté nebe, vycházelo z červnových průzkumů volebních výsledků. Protože se ale udály jakési studentské volby, které pořádala organizace Jeden svět, pokud si dobře pamatuju, a v těch studentských volbách nebo v těch průzkumech zvítězila Pirátská strana, tak přišlo občanskému sdružení vhodné pozvat tedy možnou hvězdu, tedy volebních preferencí generace středoškoláků. Takže Pirátskou stranu, takže poprosím pana Lukáše Černohorského, dostane taky 3 minuty. Já teda souhlasím kolegy vlastně v 3 bodech. Já jsem asi zelený pirát v tomto případě, aby tady kolegyně to nezůstala sama. Ale mám zde problém s lokálními topeništi, s dopravou a samozřejmě s průmyslem. Co se týče lokálních topenišť, tak se tady zahájila kampaň, co se týče kotlíkových dotací, ale v tomto případě to nepojela moc šťastně, protože když se podíváme, tak původní dotace byla pouze na uhlí. Vzhledem k tomu, že za pár let má začít platit uhlíková dotace, skončíme na tom úplně stejně jako s plynem. Lidé nebudou mít na to palivo a začne se dovážet o 5 let nekvalitní uhlí z zahraničí. A jsme tam, kde jsme byli, ovšem o pár desítek milionů určitě. V tomto případě třeba se zaměřit spíše i na to, aby byla možnost vlastně těch kotlů, které mají ekologičtější palivo, ale je finančně dostupné pro Moravskoslezský kraj. Co se týče dopravy, tak zde vidíme spíše směr podpory hromadné dopravy, ale aby se třeba i snižovala cena jízdného, protože v tuto chvíli spousta lidí využívá vlastně hromadnou dopravu, nevyužívá teda hromadnou dopravu z toho důvodu, že autem je to přijde výhodnější. Samozřejmě budování obchvatů není problém. Co se týče třeba i ostravské dálnice, kam by se dala odvést velká část dopravy, jsme jediné město, které si platí, má vlastní známku a to projíždíme v podstatě skoro skrz město. Co se týče průmyslu, tak vlastně český stát v tuto chvíli platí znečišťovatelům za to, aby nám neznečišťovali tady naše okolí. Jste říkal 5 miliard? No, takže my zaplatíme 5 miliard průmyslovým znečišťovatelům, aby to tady neznečišťovali. Jinak by bylo lepší zaměřit se spíše na malé a střední podniky, protože ty většinou nejsou takovými znečišťovateli a jak vidíme, když dojde k jakémukoliv útlumu, tak se to obrovsky projeví na nezaměstnanosti. To samé se týká OKD, když se utlumila těžba, obrovská nezaměstnanost. Utlumila se vlastně výroba hutí, zase zvedala se nezaměstnanost. V případě, že bychom měli rozmanitější průmysl, ne jednostranně zaměřený, tak i v případě, že by se v jedné části došlo k útlumu, nepoklesne vlastně celý region. Teď si dáme jednu otázku, která, já jsem mluvil o věcnosti, skutečně budeme věcní, ale přece jenom si dáme chvilku emocí, teda maličkou jenom opravdu. Dáme si jednu otázku, která bude velice subjektivní. Já jenom připomínám, že na stránkách občanského sdružení Čisté nebe jsou rozhovory se všemi hosty dnešními
plus ještě s těmi 2 hosty, kteří dnes nedorazili. A mě tam zaujala jedna věc. 2 hosté, pan Sventek a paní Brady říkala, že jim to smrdí. Ano? Říkali teda, že jim to smrdí. Pokud si pamatuju, že to cítí tak, nebo že to cítí tak. Já se tak ptám obecně, co zbývající 3 smrdí vám, nebo takhle, cítíte ten zvuk? Můžu to upřesnit? Ano, dobře. Vy jste říkal, cítím hajíčka, doslova tam je. Prosím. Já jsem se zmínil ve svém rozhovoru o tom, že můj dědeček, můj táta i já jsem pracoval, nebo byl na praxi v Třineckých železárnách, pracoval jsem pár metrů od areálu Třineckých železáren dlouhé roky. A je pravda, že v Třinci je to občas cítit po vajíčkách. A v tom rozhovoru jsem také psal, že mi ta vůně, chcete-li, nepřijde nějak abnormální, já jsem na to od malička zvyklý. A v tomto smyslu jsem to rozhodně nepojímal jako něco, co by mě osobně překáželo. Tak jenom abych to vysvětlil. Dobře. Co pánové další mají, pan Novák třeba? No. Když budete tak hodní, povědět. No. Já budu na kterou Svenka a musím účastnit, to jsem cítí, tak to je většinou zvědavý který vzniká jako sárenských bateriích a do okolnosti té jsem to na Mitalu, který Mital realizuje a i zde dochází většinou osíření lidé v budoucnosti, ale problém našeho regionu není sídlení cyklu, jsou to problémy s prachem, nebo chceme-li druhými znečišťujícími látkami, cítit nejdou. Prachy nevidíme ani necítíme, zapáchají ty ostatní složky, ale tyto nejsou pravidelně překračovány, respektive ani překračovány v minimálním měřítku. To znamená, to podvědomí tady je, ale někomu třeba se zapáchá zemědělská krejda na venkově, ale není to problém v tom pohledu, že by síra byla problematickou částí chladného vzduší v Moravskoslezském regionu. To, co nás trápí, je prach, ten cítíme ani je tak mikroskopický, kdy skutečně navěříme jenom na těch monitorovacích stanicích, ale samozřejmě vědecké analýzy jasně dokazují, že je postupně dýchá. Děkuju. Můžu se vyjádřit paní Brady, když má mikrofon. Tak tam je to jasné, já vlastně říkám vám, vy to cítíte teda. Nevím, jak pánové, protože většina je tam z ostravská Skavinka. Ještě, pardon, dostal jsem takovou upozornění ze zadu, kdybyste mohli trošku víc na hlas, a možná trochu víc do toho mikrofonu. Já jsem asi jediná, která není z ostravská Skavinská, tady z nás diskutujících a jsem z Opavy, původně z malé vesnice, takže nemám až takové vlastní zkušenosti s dlouhými dny, které jsou zmorové. Nicméně v poslední zimě jsem i v Opavě objevila zmorová situace, což bylo velké překvapení pro Bílou Opavu. A ano, v tom rozhovoru jsem napsala, nebo řekla, že když se v zimě otevřela okno a bylo ten vzduch cítit, tak mě to poněkud zaskočilo, že to není prostě normální situace. Není to, co by mělo být. Takže na rozdíl od panu asi nevnímám, že je normální, když to cítím. A evokovalo mě to vzpomínku na 90. leta, kdy jsem jezdila do Brna do školy a když se přijíždělo do Ostravy, tak byla taky Ostrava cítí. Ono se to pak zlepšilo v průběhu let a dneska to je někdy zase trošku, si myslím, pocitově horší to, než třeba před 5 lety. Dobře, děkuju. Tak, ještě pánové, a Šubert? Tak já bych země měl asi nadával nejvíc, že něco cítím a něco smrdí, ale už jste asi vycítil z mého úvodního slova, tak se budu spíš snažit dát nějaké řešení, zlepšení. Já si vzpomínám zase, když mi bylo třeba 10 let, nebo 1980, tak když jsem jezdil kolem Bušova, tak tam opravdu ty vajíčka byly cítit, to si pamatuji, dneska cítit nejsou, takže to bylo jako pozitivní změnu za ty léta, na nějaké zlepšení. Jinak já jsem z Bohumína a myslím si, že Bohumín jako takový je v těch zprávách doslova denně. Bydlí v okrajové části města Bohumín, takže když bych měl doplnit ještě co cítím, tak cítím ještě, jak se pálí těch takzvaných lokálních topeništích plasty, jak se pálí odpadky, takže tyhle ty věci všechny opravdu cítím a s tímhle tím si myslím,
je potřeba něco dělat a určitě bude diskuze, tak strana Práva občanů má si něco. Prosím, pan Rota. Tak určitě, pokud hovoříme o smradu, tak pojmově smradištění toho nezabil. Já si vzpomínám, že jsme jezdili okolo státních statků nebo JZD, že pro daleko horší zjištění a pocitově horší vnímání než jízda centrem města, vzhledem k tomu, že oproti dámě a kolegům se zřejmě z těch nejstarších nepamatují i dobu opravdu, že byla Karolina, že byly represe, které byly ve Vítkovicích. A to samozřejmě takhle nevadilo, kdyby to nebylo ty spolky, které ohrožují zdraví a životy našich spoluobčanů a dětí. Čili mě smrad obecně nevadí, samozřejmě mi vadí to, co z těch ovzduší se nachází a se nebezpečné životu. Tak, slyšeli jste? Všichni? Tak a já teď přejdu k takové žhavé aktualitě možná. Mám tady regionální přílohu Mladé fronty dnes, to je včerejška, kde je na titulní stránce té regionální příloze je tady titulek Zákaz čmoudících aut v době smogu, města říkají ne. A přečtu původní odstavec. 16 měst v kraji nechalo Ministerstvo životního prostředí prověřit dopravními experty. I u 6 z nich mají jasno. Téměř okamžitě by mohla vyhlásit nízkoemisní zónu a za smogu zakázat vjezd aut s vysokými emisemi. Vybraná města o tom však ani teď, když zákon o ochraně ovzduší, který vyhlášení zón upravuje, začal platit, já to přečtu ještě jednou, teda by to bylo snad, čili vybraná města o tom však ani teď, když zákon o ochraně ovzduší, který vyhlášení zón upravuje, začal platit, neuvažují. Tak, a mezi těmi městy, které neuvažují, je Opava, pokud si dobře pamatuju, a je Ostrava. Můžete se k tomu vyjádřit každý? Jestli mohu opět říct, samozřejmě nízkoemisní zóny, které můžou být uplatněny v jednotlivých městech, předpokládají, že se odněkud někam dostaneme, když budou zavedeny. A nebo bychom museli přijít na variantu, že se po celém městě budeme pohybovat pěšky, což myslím by možná nikomu nevadilo, a zvlášť nám, který máme víc než 100 kg, tak by nám to dokonce neprospělo. Ale to je základní otázka, jestli na to občané přistoupí. Stejně jako jsme prosazovali v Městské Ostravě bezplatnou hromadnou dopravu, kdy jsme sklízeli se tam místních řad našich kolegů a kdy nám potom říkali, že byla zavedena v době smlouvové situace, tak to bylo malý účinek. Bude by ne, když budu vidět příští den, že budu moci do práce jet zdarma, tak samozřejmě je problém se na to připravit. Pokud by byla celoroční, přineslo by to určitě efekty, jak v ovzduší, v dopravě, na vodovosti, investicích do postavnictva a celé řadě dalších věcí. A co se týče té vlastní dopravy, já osobně vidím, stejně jako pan náměstek, jsme potkali na vůz, který má povoleno na CNG a tím samozřejmě, pokud by tou cestou šli ostatní občany a podniky, tak by samozřejmě to může se lepšit. Děkuji. Já si osobně nejsem jistý, že právě je čas na to, aby se tady ten kraj zaváděli místní zóny. Zažil jsem to, když jsem cestoval po západní Evropě, tam si myslím, že to je standardní záležitost v velkých městech. Myslím si, že spíš tady bychom měli motivovat lidi k tomu nějakými nástroji, aby více využívali, nejen teda ty pole, jak se tam píše, ale hlavně veřejné hromadné prostředky. Takže já si nejsem jistý, jestli tohle je správné řešení, spíš bych, co se týká automobilů, doporučil, aby se vyvinuli trošku tlak na naše kontrolní záležitosti, typu státní technických kontrol, že já nejsem přesvědčen o tom, že všechno funguje tak, jak má, to znamená, bude procházet poměrně auta, které nesplňují emise, ale to je prostě Česká republika a na to se
Brně, studují v Ostravě, je neuvěřitelné, jaký je třeba cenový rozdíl mezi Ostravou a Brnem. Takže v tuto chvíli si myslím, že opravdu je to o ceně, o kvalitě těch služeb a samozřejmě o dostupnosti. To je určitá motivace a tak, jak my máme i ve volebním programu, tak chceme řešit i snížení věkové hranice, co se týče seniorů právě pro veřejnou dopravu. Tak, předpokládám, že pan Mentek vyjádří určitý smutek nad tím, že názor ministra vaší strany, pana Houpy, nebo za vaší stranu, že nebyl jeho návrh, nebyl přijat. Děkuji za návrh odpovědi. Nabídka, kterou Ministerstvo životního prostředí v novém zákonu ovzduší nabídla městům, je nabídkou a je to plné kompetenci těch měst si rozhodnout, zda tu nabídku využijí či nikoli. Já myslím, že to prioritou, která tady zaznívá, musí být ne to, jak řešíme situaci v dobách, kdy máme největší problém, ale máme tu prioritu upřít tam, aby ten problém vůbec nenastal, abychom takové dny překročenými emisními limity neměli. A v tom já můžu vám do toho vstoupit. To je sice pravda, to je nějaké dlouhodobé, ano, ale přece jenom ty krizové situace nastávají. A pokud si dobře pamatuju, a teď mě možná členové občanského sdružení Čisté nebe opraví, existuje dokonce nějaká zákonná povinnost mít vypracovaný akční plán na hejtmanství pro tyto situace krizové. Ano? Takže přece jenom je jasné, že by bylo skvělé, kdyby k těm situacím vůbec nedocházelo. Ale v případě právě, když už ta krize nastane. Já si dovolím nechat tuto otázku na pana Nováka, protože takový akční plán de facto kraj má dokonce ve vyšší formě integrované s plánem, se rád popíše. Já chci být konkrétní v tom, co se podle mě dá dělat, protože v té chvíli, kdy sice uděláte nízkoemisní zónu, zastavíte auta ve městech, ale necháte tam dál jezdit autobusy, které jezdí dneska na naftu, no tak ty sami taky produkují splodiny, produkují i částice, které náš vzduch znečišťují. To, co jsem zmínil na začátku, tak to je aktivita, která se podařila a my jsme blízko k dojednání, abychom zase z evropských peněz, které teď přispívají na ty velké komíny, tak abychom dostali prostředky na to, aby mohli autobusy přejít od nafty, CNG a k elektřině. Máme rozjednáno 1 miliardu korun, která zatím zůstává v druhé prioritní ose operačního programu životní prostředí k dispozici. Pokud se nám to podaří a my nejen nakoupíme takové autobusy, ale uděláme síť plníček, dobíjecích stanic, tak tohle je velmi konkrétní věc, kterou veřejný sektor přímo ovlivňuje, protože on objednává hromadnou dopravu, kraj objednává přímo městskou dopravu. A ten pozitivní dopad je jak na vzduch, tak i na provoz těch autobusů, protože jsou výrazně levnější. A to se uspoří se třeba pak zase může promítnout do ceny toho jízdného, tak aby to jízdné bylo dostupnější. Takže tohle je velmi konkrétní věc, která když se nám podaří na jaře příštího roku, tak bude pozitivní dopad na náš kraj. Jsem si jistý. Obecenstvo už začíná posedávat hned čas, kdy dostanete slovo, se blíží. Ještě pro pořádek dáme slovo paní Bejdy, panu Novákovi a já myslím, že i panu Černohorskému. Ano, a pak už dostanete slovo vy. Ano, takže dovolíte vydržet ještě chvíličku. Ano, prosím. Padlo tady, že obava za tím nechci do nízkoemisní zóny. Ono to má několik důvodů. Než bychom si to úplně bránili, nám se naopak zkoumalo na radnici ten trend, který je v Německu líbí, když se v centrech měst tolik nejezdí, ale obava na to ještě není připravena. Může to být případ i ostatních moravskoslezských měst, kdy ta doprava není natolik provázána a využívaná ta veřejná, tak aby se dalo vždy zastavit ta individuální doprava, aby se lidé dostali všude, tam, kam potřebují, takové komfortu, jaký vyhovuje. Je to vybudovat grafik na parkovišti, která třeba v Opavě nejsou, takže my máme velký průjezd s obavou těch aut, chybí nám obchvat, který se dlouhodobě řeší, takže
je obrovský apel ze strany Moravskoslezského kraje na odpovědné instituce, především Ministerstvo dopravy a Státní fond dopravní infrastruktury, protože paní místostarostka, paní náměstkyně potvrdí, že Moravskoslezský kraj byl vlastně jediný, který v ostatních letech investoval do části jižního obchvatu, který tu problematiku vyřeší, poskytl dotační titul městě Opavě na projektovou dokumentaci pro výstavbu severního obchvatu. Ale ta výstavba severního není v ekonomických možnostech kraje, musí to určitě stát. Obdobná situace je v jiných městech a jak už tady zaznělo, je to skutečně kompetence zastupitelstev těch daných měst, které to mohou využít. Já vím, třeba vážně dokonce vyšly Klivkovice jako město lázeňského typu a plnou okolo Moravskoslezského kraje. A už tady zaznělo pana teda Babky, já jsem sám propagátorem CNG pohonu, takže plně podporuji a je zase komunikaci, že z Moravskoslezského kraje regionální rada, která tam bude nositelem těch dotačních titulů, ale to určitě nemůže. Je to další cesta, jak podpořit nejen veřejné dopravy, ale samozřejmě těch 20 stanice do budoucna mohou sloužit jako úzký síť, protože osobně automobily, které s panem doktorem využíváme, to znamená automobil a CNG pohon, který je ve vztahu k tomu, co nás velice trápí, což je prašnost, který je neutrální na rozdíl od všech ostatních spalovacích motorů. Děkuju. Tak, pan Černohorský ještě, prosím. Tak, co se týče teda těch nízkoemisních zón, tak tam bychom to propojili právě s tou dotací na městskou hromadnou dopravu, protože opravdu, co se týče třeba Opavy, tak tam 2/3 vlastně hlavních cest prochází právě skrz centrum města. Znamená, kdyby se to uzavřelo, tak ty lidé nemají kam odjíždět. Znamená, nejdříve dobudovat obchvaty, to se týká vlastně i tady v Ostravě odvedení dopravy v podstatě z těch center a tady kolega komunistické strany, když říkali, že jsme tady měli vlastně program, kdy jsme pár dní dotovali dopravu, pár dní nedotovali. Když ji budeme platit dlouhodobě, tak ty budou mít opravdu motivaci k tomu, aby tu městskou hromadnou dopravu využívala. Protože pokud zaplatíte tomu 300 měsíčně za jízdenku anebo 2 500 za benzín, tak spousta rodin v této Moravskoslezském kraji to opravdu pozná. Výborným příkladem v případě může být třeba Frýdek Místek, kde máte vlastně, si koupíte kartu za 299 korun a potom roční jízdné je 1 koruna. Přímo na jejich stránkách si můžete podívat, že se jim zvedá počet cestujících, ale náklady na tu městskou hromadnou dopravu, co se týče dotací z města, vychází zhruba stejně. Podobně by se to dalo zavést v podstatě v Ostravě a v dalších městech. Děkuju. Tak, já shrnu témata nebo okruhy témat. Skončíme prozatím u veřejné dopravy. Bavili jsme se o znečišťování ovzduší díky topení v domácnostech. Zmínili jsme okrajové velké průmyslové podniky a taky podíl, řekněme, polských krajů pohraničních na ovzduší v našem regionu. I ke kterémukoliv z těchto témat se teď můžete, dámy a pánové, vyjádřit. Dostanete to. Já bych vás vždycky ještě poprosil, přece jenom, aby byla trošku ta debata fér, poprosím vás vždycky, abyste se i představili, když položíte otázku, případně když zastupujete nějakou instituci, jestli také uvedli. Já paní Lorenzo, protože ještě před chvilkou se o sekundu, ano, něco? Předám vždycky mikrofon před tím, že to máme na záznam, tak aby ta otázka opravdu byla dobře slyšet, ale zřejmě asi budu přenášet